V návaznosti na poslední vydaný díl mojí zpovědi, kde mluvím o své první cestě do Thajska, se chci pobavit o tom, jak lehký je se tam úplně zbláznit. Je tu spousta dalších zemí, kde funguje turismus na podobný úrovni, ale o Thajsku ví prostě každý. Do té doby, než jsem tam byl poprvé, jsem zažil už spoustu crazy zážitků, ale stejně mě to tam dokázalo úplně sejmout. Spousta kluků, který tam totiž přijedou s nabitou peněženkou, si nedokážou představit, jaký to je pocit, když vlezeš do klubu, kde je 50 holek, který se po tobě sápou. V kombinaci s nadměrnou konzumací alkoholu z toho může být fakt velký problém a tahal už jsem tam spoustu kluků z těžkých průserů. Všechno je taky podpořený tím, že ceny jsou přibližně poloviční než v Čechách. Holky tam tu hru umějí fakt skvěle hrát a dokážou tě smotat v minutě. A jelikož se blíží thajská high season a možná i ty se chystáš jet do Thajska, tak nejdřív doporučuji si o tom něco načíst, být nohama na zemi a mít k tomu dostatečný respekt. Protože až tam budeš, tak ti garantuju, že poznáš, o čem mluvím. Nehledě na to, že jsem zažil spoustu rozpadlých vztahů, protože přítelkyně prostě nedá, když na jejího kluka jen tak někdo na ulici šahá. Ten život tam je v tomhle ohledu úplně jiný než v Evropě. Stay safe.